Na pozici poradce pak najdete například lidovce Leo Steinera, který neúspěšně kandidoval do sněmovny, stejně jako pro místo předsedu a bývalého pirátského poslance Jiránka, který ve volbách 2021 neuspěl z pozice lídra v Královéhradeckém kraji. Pro roli poradce nadále působí i další bývalý pirátský poslanec Profan, který ještě donedávna působil v roli náměstka. Na ministerstvu průmyslu a obchodu pod Josefem Síkelou z pozici náměstka působí i další neúspěšný lídr kandidátky Pirátostanov z Karlovarského kraje, Petr Třešňák. Třetí neúspěšný pirátský lídr, tentokrát Radek Holomčík z Jihomoravského kraje, si také našel teplé místečko, a to na pozici náměstka ministra zemědělství Nekuly. Tomu mimo jiné radí další kontroverzní figura z ODS, Nekulův předchůdce z dobné časové vlády, Petr Bendl. Ministru spravedlnosti Blaškovi pak náměstkuje neúspěšný kandidát ODS z posledních sněmovních voleb Antonín Stanislav.